Tak ohledně toho těla, já nevím, co teďka tady bylo poraděno, já jak jsem se šel vyčůrat, tak taky mám radu. Normálně chodit bos, co nejvíc nahatej. Chodit nahej do deště, chodit do ledové vody, chodit se koupat kdykoliv během roku do nějaký živý vody a zkoumat, co to tělo na to říká. Jak reaguje? Začít nosit jiný boty. Méně se oblíkat. A zkoumat, jak to tělo na to reaguje. Změnit stravu. Zkoumat, co tomu tělu vyhovuje. Kdy je veselější, kdy je smutnější, kdy je utahaný, kdy má energii. To znamená naslouchat svému tělu. Úplně normálně. Nic složitýho na tom není. Jde jenom o to, že my na to často nemáme čas. Není čas. To je jako zdržování. A pak... Co? To nevadí. To nevadí. No. Takže já bych to viděl takhle úplně jednoduše s nasloucháním tělu. A můžete opravdu mluvit i s buňkama. Když by se vám chtělo. Jednotlivýma. Můžete mluvit s játrama, s ledvinama, prohovořit s kloubama. Klouby často jsou hodně opomíjený, hodně namáhaný. Mají málo péče od nás a hodně je vytěžujeme. Co? Naříkají. Tak jako je úplně jednoduše. Nemusí to být jako nějaká složitá technika. A uvidět to svoje tělo ve stromech, ve vodě, ve slunci. A zjistit, že to je tělo naše. To je to tělo. Tím jsme stvořený. Bez toho nejsme. Bez toho neexistujeme. Tak. V téhle podobě tady, jak tu jsme. A to je to tělo. Takže naslouchat tělu znamená naslouchat vodě. A slunci. Normálně naslouchat vodě. A zkoumat, jak vám je u vody, jak to, co to říká. Co na to tělo. Ne, co na to mysl. Mysl tam něco bude řešit furt. Co na to tělo. A vyválet se v trávě. A co na to tělo. Jo, jako zkoumat, co na to tělo. Ne, ta mysl. Mysl bude furt říkat, no, k čemu to je, debilita. Jo. Ale zkoumat opravdu, co na to říká to tělo. Závislost, to je další velké téma. Co je závislost, nebo co je připoutanost, nebo prostě co je vztah. To určitě není jedno a to samé. Cítím, že se blíží závěr dnešního večera. A proto dovolte, abych vám řekl oblíbený zenový koán. Stala se mi taková situace, že jsem kdysi na chatě na Sázavě v krátkém záblesku, jakémsi krátkém záblesku zachvění reality, uviděl, jak je projektována tato realita. Na chvilku jsem to uviděl. Je to podobný, jako když se promítá film v kině, je to velice podobný, ale těžko se to předává slovy a není to ani důležitý pro to vyprávění. Prostě měl jsem setinu vteřiny, viděl jsem ten záchvěv, tu tvorbu. A poté mi přišla SMSka z neznámého čísla. A tam bylo napsáno, toto bytí zdá se býti pouhým sněním. Z neznámého čísla. Tak si říkám, to je výborný. Co mi tady ten člověk píše, to jsem zrovna před chvíličkou tady zakusil. A uložil jsem si to číslo pod takovým tajuplným označením. No a druhý den se svým tátou jsme čistili studnu na chatě. To byl táta ještě při síle, tak on vlez do té studny dolů a já jsem mu tam spouštěl nářadí, táta tam něco utahoval, povoloval. A najednou mi zazvonil telefon a tam vidím, že volá ten člověk. Ten?
onen, kdo mi poslal tu SMSku. Tak jsem byl zvědavý, kdo to je, kdo takhle mi píše, toto bytí zdá se býti pouhým zdáním. A přijal jsem hovor a říkám tomu člověku, dobrý den, on zahájil hovor, aniž by se představil, tak řekl jenom, mohu vám říci svůj oblíbený koan? Vůbec nic jiného, jako takhle. A já říkám, jistě, velice rád ho vyslechnu, tento koan, jen vás musím upozornit, že právě se svým otcem čistíme studnu tady a já občas promluvím na svého otce, tak abyste nebyl zmaten, co se to děje. A on mi řekl, jaké to štěstí narazit s otcem na vodu. A já mu říkám, tak tedy ten koan. A on povídá, on mi říká, ptá se žák mistra Wu, mistře, kde je pravda? Mistr Wu odpoví, máme ji bezprostředně před očima. Žák se ptá, a proč ji nevidíme, mistře? Mistr Wu odpoví, pro svoje sobectví. Žák se ptá, mohu já uvidět pravdu, mistře Wu? A mistr odpoví, dokud bude existovat já a ty, není možno vidět pravdu. A žák se ptá, a vy, mistře Wu, jste schopen vidět pravdu? Mistr Wu odpoví, až bude možno vidět pravdu, nebude kdo by ji viděl. Jo, to je ten koan. A já mu na to říkám, no to je nádhera, to přesně zapadá do toho, co teďka já tady prožívám, co tady promýšlím na té chatě. Mám jen strach, zda dostatečný počet lidí pochopí. A ten muž mi řekl, promiňte, že vás přerušuji. Nevtahujte do své úvahy jiné lidi. To je čistá nádhera. Víte, my jsme tak zaměřeni na to, zabývat se nějakými jinými lidmi. Co dělají ti lidé? Co tam dělá? Co tam dělá ta paní? Prosím tě, podívej se z okna, co tam dělají ty lidi? Co tady ty lidi? Co tu chtějí tyhle ty lidi? Co tu tady? Co? A tam ten člověk a sousedka zase věší prádlo. Oni pořád perou. Jo, pořád vlastně se zabýváme něčím, co vůbec není zajímavý. Ale naše mysl miluje problém jako pes kost, jak říká Eckhart Tolle. A pořád ho ohryzává. A protože mysl miluje problém, tak ho pořád vytváří. Pořád vytváří problém, aby měla co žrát. A okousává problémy. A problémem jsou samozřejmě jiní lidé. To je velký problém. Jak to řekla mému kolegovi Pierovi jeho babička. Víš, proč je na tomto světě tolik nepořádku, Péťo? Protože nejsou všichni jako já. Babička to vyjádřila zcela mistrovsky. V momentě, kdy přestaneme vtahovat do svých úvah jiné lidi jako překážku, jako problém, jako to, co nám brání v tom našem krásném, dobrém úsilí, v momentě, kdy je tam přestaneme vtahovat, tak oni zmizí. A oni opravdu zmizí. Je to neuvěřitelné. Je to jako v pohádce. Tak jo, tak to jsem vám chtěl jenom říct. A ještě vám řeknu dvě věty od pětiletýho chlapečka, protože ty miluju. Kamarádka má syna, který by měl být jako, on by měl být takzvaně postižený, 15. chromozom, problém. Když se narodil, tak jí řekli, že ten synek bude vlastně v podstatě debilní, že bude chodit až někdy v 5 letech, že bude ohromně tlustý, strašně malinký, protože má nějakou poruchu, že nepochopí, že se najedl, takže pořád jí. Takhle jí to řekli a ona řekla, ne, takhle to nebude. A začala pracovat jaksi na sobě, četla, dozvěděla se o epigenetice, četla Bruce Liptona, dověděla se, že genetickou informaci můžeme změnit pomocí působení na epigenetický obal, dozvěděla se ty možnosti, které tam jsou. A tak prostě pracovala s tím synkem. A synek se vyvinul velmi dobře, je mu 5 let a on běhá, skotačí, lyžuje, bruslí, všecko. Je úplně normální, jako je výborný. Ale má zvláštní schopnosti. A tady ten chlapeček třeba, když maminka se na něj zlobí, tak on jí řekne, teď tě do svého světa nepustím, mami. 4letý kluk, teď tě do svého světa nepustím, mami. S touhle energií. A teďka nedávno jí se stalo, že na něj zakřičela.
A zakřičela na něj a on nic neřekl. A večer teprve jí řekl, maminko, to, jak jsi na mě dneska ráno zakřičela, mi ještě teď škodí. Mějme to na paměti, když už o něčem mluvíme. Když už používáme svou energii. Když už tvoříme ten svět. Mějme to na paměti. Někdy to může dlouho škodit, když na někoho křičíme nebo se jenom ošklivě koukneme. No, tak kdo má ještě nějaké závěrečné slovo? Pojďte každá poslat, každý něco na závěr. Rozmělnit tu představu o těle. To velmi pomůže, ale citom, hej? Že nie uvažovaním a myslou, ale naozaj vojsť do toho priestoru tepelno-šťavnatého, velmi sa nemôže niečo zmeniť. Stokrát každý z vás do zítřka napíše, jsem citová bytost. Ať si to osvojíme. Jasný? A ještě vám doporučuji knížku, která je o tom všem, o čem tady mluvíme. Napsala ji Anita Moriani, píše se Moriani, jako Janička, Moriani, a jmenuje se to Musela jsem zemřít. A je to vlastně nejzázračnější vědecky, lékařsky zachycený a zdokumentovaný případ spontánního vyléčení z takové rakoviny, že ta žena byla prorostlá metastázami velikosti citrónu, její kůže byla plná otevřených ran, ze kterých příštil hnis. Ona 4 roky umírala na rakovinu. Byla na kyslíku, na vozíku, neudržela hlavu, kolmo, takže už byla zborcená. Umřela. 30 hodin byla mimo. Vrátila se. A během několika dní v jejím těle nebyla stopa po rakovině. Lékaři s ustaranou tváří přicházeli po biopsii a ona říkala, co se stalo. A oni řekli, nemůžeme tu rakovinu najít. A ona se smála, protože ona měla vhled během těch 30 hodin a říkala, to proto, že jsem zdravá. A oni řekli, ještě jedno vyšetření, lymfatické uzliny. A ona si nechala uštípnout kus lymfatické uzliny kvůli těm doktorům, ne kvůli sobě. A oni říkali, nemůžeme rakovinu pořád najít. A chtěli dělat další vyšetření a ona jim řekla, už ne. Už nemusíte dělat žádné vyšetření. Já jsem zdravá, já to vím. A je to kniha o tom, co se děje ve chvíli, kdy otevřeme svůj nekonečný potenciál. Pak se dějou zázraky. Pak neplatí žádné představy ani zákonitosti. A ta Anita Moriani jezdí po světě, povídá, můžete ji vidět na YouTube, ona tam je, rozhovor s ní. A ta knížka je ještě úplnější než ten rozhovor, kde mluví tato dáma, kde je i popsáno, jak se uzdravovala, jak to probíhalo v tom těle. A je to fantastická knížka. Musela jsem zemřít. Anita Moriani. A je tam spousta odpovědí na otázky, které jsme se tady dneska kladli. Nože? Vzhůru ke smrti? Ať toto branou projdeme do vyššího levelu. Přátelé, závěrečná píseň.